Je to jeden z nejzapeklitějších případů, které se u nás odehrály. 10. březen 1948 a násilná smrt Jana Masaryka. Na konci srpna jsem publikoval rozsáhlý rozhovor se spisovatelkou a badatelkou Václavou Jandečkovou. Ta je k oficiálním výsledkům šetření skeptická a má za to, že by se mohlo a mělo vyšetřit víc. Pojďme dát slovo druhé straně, a sice soudnímu znalci, autorovi posudku, na jehož základě vyšetřovatelé případ naposledy odložili. Než se dostaneme k vašemu posouzení jako takovému, jak jste se k němu vlastně dostali, jaká byla vaše cesta k tomuhle případu? Tak moje cesta k tomu případu byla velmi jednoduchá. Jednoho dne, asi před rokem a půl, mě oslovil vlastně vyšetřovatel z Úřadu pro vyšetřování dokumentace zločinu komunismu a požádal mě, že znovu je otevřená celá ta kauza Jana Masaryka, to je jeho úmrtí, a požádal mě a přibral mě k tomu vyšetřování jako znalce z oboru forenzní biomechanika, abych vypracoval znalecký posudek. Takže to moje přistoupení k tomu bylo, řekněme, úplně jednoduché. Já jsem slyšel, že jste se k tomu dostal i přes ty autory té poslední té analýzy, která byla. Jestli myslíte kolegy ze Západočeské univerzity, tak to byl pan Čermák a Šimek. A já jsem se vlastně dozvěděl o ty jejich analýze, nebo o tom jejich zkoumání, jsem se dozvěděl vlastně těsně před tím, než mi oslovili teda vyšetřovatelé. Právě vlastně to bylo souběžně. Oni mi poslali tu analýzu, abych se k tomu vyjádřil, a zároveň mě přivzali vlastně jako znalce z oboru forenzní biomechaniky. No, jaké bylo zadání, jaké otázky jste jako znalec dostal? Zadání bylo, řekněme, standardní, jako v těchto typech případů, bylo posoudit za prvý mechanismus vzniku poranění, jestli ta poranění, která byla zjištěna u Jana Masaryka, jestli odpovídají tomu mechanismu, to znamená pádu z výše, a potom posouzení možných variant toho, jak k tomu pádu došlo, to znamená, tam je hlavně ta kritická, je ta iniciace pádu, to znamená, jestli došlo k pádu v, řekněme, v sebevražedném úmyslu, to znamená aktivní účastí toho poškozeného, nebo jestli to byla nešťastná náhoda, typicky to nějaké uklouznutí, zakopnutí a tak dále. A samozřejmě i ta třetí varianta, ta možnost toho aktivního působení jedné nebo dalších osob, které tu osobu mohli vyhodit nebo vystrčit z okna. Nejste první, kdo v tomhletom se vyjadřoval v téhle, vlastně i v tomto oboru. Před x lety proběhla ta známá Strausova analýza. Ta dospěla k tomu, že na tělo Jana Masaryka působila dodatečná vnější síla. K jakému závěru jste v tomhletom ohledu dospěl vy? Tak v naší republice aktuálně je, pokud je mi tak, 5 znalců v oboru forenzní biomechaniky, takže to, že se známe, nebo že není mnoho osob, kterých se k tomu můžou vyjadřovat, je daný tím počtem. O práci pana profesora Strause vím. Já teda mám úplně jiné závěry a nesouhlasím se závěry, které tam prezentoval ve svém posudku. Uváděl jsem i důvod proč. Myslím si, že ta klíčová chyba, ale to už objevilo řada dalších autorů, kteří publikovali i odborné knihy na téma úmrtí pana Masaryka, tak je, že pan profesor Strauss vycházel, nebo prostě došlo k omylu, že v náčrtku, v těch původních náčrtcích, které jsou ve spisové dokumentaci, je poloha Jana Masaryka, toho těla je přímo uprostřed pod tím oknem. Ale to jsou jenom náčetky, ale zakoutováno je to samozřejmě v té správné pozici. A když ty plány, i když se podíváte na ty fotografie, tak to tělo je posunuté mimo okno. Vlastně když je okno, tak vlastně mezi dvěmi okny je římsa, nebo z té římsy
tak tam bylo nalezeno tělo Jana Masaryka. Takže i ten postulát, prostě i ty výpočty, které tam předváděl, vlastně vychází z hned jako vstupních špatných podmínek. To je asi vše, co k tomu můžu říct. No. K jakému závěru jste tedy došel vy? Moje závěry, já začnu spíš trošku ze široka. Obecně analýzy tohoto typu jsou poměrně složité, ne řekněme na nějakou techniku nebo technologii, ale jsou poměrně složité a hlavně vysoce závislé na těch vstupních parametrech. To znamená, pro nás jako znalce v tomto oboru je naprosto klíčový několik parametrů. Tím prvním je pozice těla po dopadu. To znamená, v jaké vzdálenosti od té budovy, okna nebo od čehokoliv dalšího se nachází, v jaké pozici, tím se míní, jestli je hlavou k budově nebo nohama k budově, jestli je na boku a tak dále. Takže to je první klíčový vstupní informace. Druhá klíčová vstupní informace je rozsah a lokalizace poranění, to znamená, kde a jaká poranění byla zjištěna. A třetí informací je, pokud je to známo, odkud k tomu pádu došlo. Jo? Jsou případy, kdy to není zcela zjevné. Mimochodem, i to je právě případ Jana Masaryka. A na základě těchto parametrů se určitým jako postupem dá zhodnotit, jestli k tomu pádu došlo a v jaké pozici. Jde o to, že objektivně známé informace musí být potvrdit tu variantu toho, jak k tomu pádu pravděpodobně došlo. Specifikum tohoto konkrétního případu pádu pana Masaryka je to, že pád z té výše byl naprosto symetrický. On opravdu dopadnul svisle, to znamená na paty, a jeho poranění, když se podíváte na siluetu těla, tak jeho poranění jsou téměř identické na levé i pravé straně, což je velmi raritní. To se přiznám, že nebývá, většinou to tělo se během toho pádu různě zkroutí, natočí a tak dále. Takže jsou dominantně většinou poranění třeba jedna polovina nebo druhá. Ale tady v tomto případě opravdu Jan Masaryk, aspoň podle toho, jak vypadaly a jaký byly zjištěny ty poranění, tak dopadl opravdu ve svislé poloze oběma nohama současně na zem. Což samo o sobě je relativně jako raritní, nicméně ne nemožný. Ale už to postuluje, jak ten pád asi mohl vypadat. Potom samozřejmě ta vzdálenost od té paty, protože pokud člověk, ať už třeba aktivně v sebevražedném úmyslu, chce skočit, tak je schopen vyvinout jenom nějakou rychlost, kterou je schopen se odrazit. A to samozřejmě pak má vliv na to, jak daleko může dopadnout. Obecně platí, že čím větší vzdálenost je od té paty toho domu, tak tím větší je pravděpodobnost, že došlo k nějakému počínání násilnému dalších osob. Jo, že tam muselo jít k tomu, řekněme, k té akceleraci nebo k tomu iniciaci toho pohybu. Nicméně, tady už to neplatí tak univerzálně, protože když bychom vzali dvě hypoteticky rovnocenné situace, první je, že jakákoliv osoba pojme ten úmysl a bude chtít teda spáchat sebevraždu, tak je schopná skočit a odrazit se opravdu velmi daleko. Nebo velmi, ale jako relativně daleko. A pak je řada případů, kdy ta osoba se vůbec neodrazí, ale třeba se jenom předkloní, udělá jako ten pomyslený krok do toho prázdna. A ta vzdálenost těch dopadů bude značně rozdílná. A přitom to jsou oba vlastně sebevražední jako skoky. Takže už ta vzdálenost není, řekněme, jediným argumentem pro to vyslovení těch závěrů. Jo, právě proto, že to může být relativně jako různě variabilní. No a pak třetím je teda ta pozice před tím pádem, tak ta není známa, nebo aspoň ve spisové dokumentaci se žádný očitý svědek to neviděl, v té době žádné průmyslové kamery nebyly. Takže a ani stopy třeba na těch římsách se nenašly, že by někde byly otisky, kde by mohl Jan Masaryk v tu dobu stát. Takže se v podstatě vychází, nebo proto je důležitá ta pozice toho těla po tom dopadu. A
to, jak máte kvalitní a relevantní tyhle vstupní informace, vám může dát nějakou odpověď, jak kvalitní a relevantní můžou být výstupy toho znaleckého zkoumání. Takže tohle všechno jsem nějakým způsobem zhodnotil a můj závěr je, že ta varianta toho, řekněme, pádu nebo skoku v Jana Masaryka v tom, řekněme, v tom sebevražedném úmyslu je stejně relevantní jako to, že do té osoby mohl někdo strčit, byť ne významně. Žádnou z těchto dvou variant nelze objektivně prokázat. Ani, ovšem ani vyvrátit. Tak samozřejmě bylo popsáno mnoho papírů, vyšly desítky knih s nejrůznějšími pochybnostmi. Já, jestli můžu, tak bych některé ty pochybnosti tady vyslovil a zajímá mě právě váš názor. Chtěl jsem se zeptat, vy teda vycházíte z pozice těla, která neodpovídá ose toho okna. Zároveň ale Jan Masaryk ležel na zádech, byl vlastně natažený v téhleté pozici. Vycházel jste z tohoto, nebo ta, odpovídá ta pozice těla těm třeba právě těm známým fotografiím? Ne, ty nejznámější fotografie toho, jak Jan Masaryk leží vlastně na zemi, na zádech, tak to už jsou pozice, kdy vlastně s tím tělem už bylo manipulováno. On dopadl, nebo to, v jaké pozici byl nalezen, tak on nebyl v takhle ideální pozici, byl nalezen mírně přetočený na bok. Jo, to je jenom pro dopřesnění. Ale ta pozice je známá, je popsaná, je v té spisové dokumentaci. Jo, takže není dobré zaměňovat ty známé fotografie, že to je pozice, ve které bylo to tělo nalezeno. To není pravda. Takže vy jste tedy vycházel spíše z toho dobového záznamu, z toho zápisu, nikoli z těch fotografií. Bylo ta pozice, abych to upřesnil, s tím tělem se nemanipulovalo ve smyslu, že by se přenášelo někam, ta pozice tam, kde dopadlo, nebo tam, kde byla zjištěna, tak to je ta pozice, kde bylo nalezeno, ale došlo k přetočení, pravděpodobně, aby se zjistili, jestli ještě živý nebo není živý a tak dále. Takže z té původní pozice byl přetočen potom do té pozice na znak a to je potom, to jsou ty nejsnámější snímky. Ale není to ta finální pozice. Nicméně nebylo s tělem manipulováno ve smyslu, že by se přenášelo dál nebo blíže třeba k tomu oknu nebo k té budově. To ne. Došlo jenom k tomu přetočení prostě z boku nebo z toho mírného natočení na bok, na záda. Vy jste zmiňoval prakticky identická zranění na pravé i na levé straně těla, dá se říct, ovšem z té fotografie je vidět, že to poranění těch pat nebylo úplně identické. Já jsem asi použil nešťastný název ve smyslu identické, samozřejmě ta poranění nejsou identická, ale ta jejich lokalizace a jejich charakter je identický. Tím jiným třeba to, že byly zlomeny obě patní kosti, zasahovalo to do kotníku. To je další taková bohužel rozšířená fáma z neznalosti, kdy Jan Masaryk samozřejmě měl zlomeniny patních kostí, měl tříštivé zlomeniny patních kostí i zánártních kostí a jejich spojení je součástí kotníku. Ale někteří autoři třeba publikací to vydávají za to, že neměl zlomené paty, ale měl zlomené kotníky. Ne, je to tak, že zlomeniny patních kostí, a to bylo na obou nohou, ty zlomeniny zasahovaly až do kotníku. Takhle je to uvedené v pitevním protokolu a já nemám důvod o tom pochybovat, že tak to nebylo. A samozřejmě těch zranění bylo mnoho dalších, od toho roztržení osrdečníku, srdce, poranění pánve, to bylo oboustranné, tak z toho všeho se dá jako poměrně dobře usuzovat, že opravdu ta síla, která působila, protože při dopadu na to tělo působí setrvační účinky a samozřejmě tlačí to tělo směrem k zemi, ale proti němu je vlastně ta zem. A tyhle ty setrvační účinky generují nebo způsobují ta zranění. A to, že ta zranění jsou symetrická, znamená, že vlastně působila na obě ty strany jako stejně. A právě to je trošku ta rarita nebo zvláštnost tohoto případu. Znamená to, že Jan Masaryk dopadl s vysokou pravděpodobností ve svislé poloze na zem a to současně oběma nohama.
Takže ten rozdíl na té fotografii v těch jednotlivých, na těch obou nohách nepovažujete za zásadní? Ne, to rozhodně ne. Samozřejmě lidské tělo je velmi unikátní zařízení, biologický systém a nikdy nemáte na dvou místech stejné. Jo, tady bych nerad, aby to vyznívalo, že jsou naprosto identický. Je identický jejich charakter, rozsah a lokalizace. To znamená, je to symetrické. A potom je tam věc, která je velmi podivná i mně, laicky, z té fotodokumentace vyplývá. Vlastně tam pod Janem Masarykem je úplně čisté nádvoří. Není tam ani z těch fotografií není patrná stopa krve, není tam patrné cokoliv jiného. Pokud vyjdeme z výpovědi některých svědků, tak pokud je třeba o tu výpověď Willibalda Hoffmana, kterou nahrál v tom roce 1968, tak tvrdil, že kolem Jana Masaryka, že tam byly nějaké kůstky, něco, jo, že ty fotografie, které on měl možnost v tom roce 68 spatřit, ho tehdy velmi překvapily a sám tvrdil, že to bylo v okamžiku, kdy tělo bylo připraveno k fotografování. Mm-hmm. Já myslím, že si dovedu představit tu situaci, že je to tak, jak on vypovídal, protože ve spisové dokumentaci je záběr, kde vlastně okolo těch nohou nebo i na té dlažbě je část tkáně, která pravděpodobně se uvolnila právě z těch pat nebo z těch nohou. Ale potom, jak jsem říkal, došlo k určitě k té manipulaci s tím tělem ve smyslu toho natočení a pravděpodobně, ale to je moje domněnka, došlo k tomu aranžování té pozice pro to fotografování, protože těsně i pod tou hlavou je vidět taková kaluš té krve, ale to je tak vše, co k tomu můžu říct. Jak si vysvětlit ovšem, že kaluš krve není u těch nohou, kde by člověk očekával, že v místě prvního dopadu tam ta krev už jenom tím tlakem vlastně bude? To si myslím, že je spíš otázka na soudní lékaře. Pro mě laicky je to tak, že nejvíc krvácí, řekněme, měkké tkáně. Jo, při těch tříštivých zlomeninách se neuvolní tolika krve, jako je třeba, když dojde k proražení třeba hrudní nebo břicha, kdy se může ta krev jako uvolnit a samozřejmě potom hlavy. Ale je to jenom můj laický názor, tohle je spíš pro... To je mimo vaši specializaci, řekněme. Tedy. Přesně tak, to je mimo můj obor, tohle je otázka na soudní lékaře, který v tom samozřejmě mají mnohem větší zkušenosti. Pokud jste zmínil lékaře, já jsem se lékařů dotazoval, je tam jedna věc, která mě zaujala. Dozvěděl jsem se od nich, že sebevrah, nebo člověk, který byl vystrčen, který padá a padá na nohy, instinktivně dopadá na špičky, ne na paty. Že by to mohlo nasvědčovat tomu, že Jan Masaryk nemusel být v době pádu při vědomí. Setkal jste se s tímto? Přiznám se, že nesetkal a nevybavuju si žádnou třeba odbornou publikaci, která by tohle popisovala. Je pravda, že třeba běžci, jako ty mají tu mechaniku toho běhu tak, že běžec by měl dopadat na špičky, ale při pádu nejsem si vědom toho, že by byl za prvý vědomě, to člověk pravděpodobně vůbec není schopen udělat. Pokud je to nějaký reflex nebo instinkt, nevím. Každopádně je otázka, jestli je to v rozporu s tím, co bylo zjištěné jako za poranění. Protože ta hmotnost má, když si představíte chodidlo, tak je vlastně takhle je pata a takhle máte dlouhý nár, takže to dělá takový nerovnoměrný trojúhelník. A samozřejmě ty síly, jsou, které působí při dopadu, tak působí více na tu patu, než na tu špičku. Navíc ta špička, teď beru od toho kotníku, kdy máte záprstní kůstky, nártní kůstky, prsty, tak je mnohem pružnější. Takže ta deformace je dominantní na těch patách. Takže jako tam já nevidím ten rozdíl. Za předpokladu, že by dopadl na špičky, tak to by opravdu musel dopadnout na špičky, jako třeba baletky, jak chodí na špička, aby se to projevilo. Ale při tom dopadu, kdyby se první země dotknuly špičky a teprve o vteřinku později ta pata, tak ta devastace by byla v patách, na patách.
A zmiňoval jste tady ta poranění v tom pitevním protokolu, který byl vypracován, je zmíněna podlitina na spánku, na části hlavy, spojená s tržnou ranou pro, řekněme, oponenty, pro kritiky toho, že vlastně to mohla být sebevražda. Je to jako jeden z argumentů, proč vlastně tohleto nesedí, že tam bylo ještě nějaké další zranění, nějaké poranění, které bylo v tom pitevním protokolu dokonce výslovně zmíněno, je to tam. Tak jsem se chtěl zeptat, jakým způsobem podle vás mohlo dojít k tomuto zranění? Při pádu obecně z výšky tělo, a za předpokladu, že teda budeme považovat tělo, že dopadá ve stoji, tak jak je to odpovídá zranění Jana Masaryka, tak dojde nejdříve ke kontaktu samozřejmě dolních končetin a tělo se pak sesune k jedné nebo druhé straně a následně dojde, jako poslední se dotkne země hlava. Takže je naprosto běžný, že paradoxně u pádu z výšek může být devastující poranění ne dolních končetin, ale hlavy. To znamená, i když ty lidi spadnou po nohách, tak tou energií toho pádu, jak se to tělo sesune k zemi, tak pak hlava následně udeří o zem a dost často to vede i k vzniku jako fatálních poranění. Takže takhle já bych si vysvětloval vznik toho poranění na té hlavě, to znamená ty pohmožděniny, tím, že ty vznikly v okamžiku toho následního dopadu, kdy se vlastně to tělo z té svislé pozice sesunulo do té vodorovné na tu zem. Zaslechl jsem ještě možnost, že objevily se spekulace, zda tedy tělo, jak jste říkal, bylo s ním manipulováno ve smyslu, že bylo pootočeno, tuším z levého nebo z pravého boku, teď si úplně nevybavím. Myslím si, jestli se dobře vybavu, tak myslím, že z levého. Že tam je zrovna to nešikovný, že tento zranění teda na té hlavě bylo na pravém spánku, v takovém okamžiku bych ho čekal spíš na levém spánku. Ano, já jsem říkal, že myslím si, já si tím nejsem jistý, ale ano, odpovídalo by to spíše, nebo takhle, já bych ho hledal na té straně, kde bych, na kterém boku ležel, tak tam na tom by mělo být to tělo, to zranění té hlavy. A co říkáte té variantě, že s tělem mohlo být manipulováno nejenom ve smyslu toho po otočení, ale že dokonce k tomu fotografování mohlo být to tělo přineseno, že bylo odstraněno a přineseno. Jsou tam proto samozřejmě ty nejasné indicie těch chybějících kůstek, té chybějící tkáně, té chybějící krve, nebo malého množství krve. Tohle je čistá spekulace. Jakýkoliv můj názor jako nejsem schopen prokázat. Ani přesvědčit oponenty, ani zastánce. Jestli je to možné, ano, ale ne zatím jsem ze toho spisu nezjistil žádné indicie, které by mě k tomu vedly. Tady je právě jde o to, že pokud něco takového tak mohlo být, tak v takovém okamžiku vlastně veškeré posudky z oboru forenzní biomechaniky potom ztrácejí svoji relevanci, protože pokud někdo odnese, přinese tělo, ano, tak v tu chvíli už potom nelze usoudit vůbec na nic. Přesně tak, ale to narážíte na vlastně tu největší slabinu celého tohoto případu. Že? Ten případ už svou podstatou tím, kdo to byl, že to byl Jan Masaryk, v jaké to bylo době, co to i potom následně jako znamenalo a jak to bylo využito, tak ten případ je velmi zabarven, řekněme, emocionálně a řada lidí v něm hledá různé, nebo chce vidět, nebo vidí různé možné varianty. A můžeme spekulovat o tom, že s tím tělem někdo odnášel, nebo že s ním manipuloval, můžeme spekulovat o tom, že třeba lékaři zamlčeli některé zranění a tak dále, ale já nemám jedinou indici, která by mě k těmhle velmi troufalým závěrům jakoby vedla. Já musím říct, že nevidím a nenašel jsem při tom studiu toho spisu a vycházím teda ze spisu, zatím žádnou informaci, zatím jsem ani po těch letech, i v době 30 let po pádu komunismu, nebo tady vlastně vlády komunistické strany,
se neobjevil žádný očitý svědek, který by řekl, ano, ale já jsem viděl to tělo tady, jinde. Nikdo takový není. Samozřejmě, pokud by se takový objevil, tak by bylo relevantní to posoudit. A máte pravdu, pokud by se ukázalo, že ty vstupní údaje jsou jiné, to znamená, že ta vzdálenost je jiná, tak to může mít jako dalekosáhlé důsledky. Stejně tak, kdyby lékaři zamlčili nějaké věci nebo pozměnili, ať už já nevím, třeba jestli v době pádu byl Jan Masaryk při vědomí nebo nebyl, jestli byl pod vlivem nějakých léků nebo nebyl, tak to by také mohlo výrazně změnit vlastně celé to uvažování nad tím případem. Ovšem nic takového ani po těch letech, které od té doby uběhly, se neobjevily. I lékaři, kteří prováděli pitvu, tak ještě v roce 2002, to znamená v době, kdy už tady byla prostě, řekněme, bezpečný režim, vypovídali a potvrdili, že ty závěry, že si stojí na těch závěrech, že nic nezamlčeli, že to tak opravdu bylo a všechna zranění, která popsala v tom pitevním protokolu, takže to tak bylo, že nikdo nenutil to měnit. Myslíte, že by s ohledem na ještě nějaký způsob, jakým způsobem dostat se k nějakým dalším informacím, myslíte, že by případná exhumace mohla některé třeba takovéhle pochyby vyvrátit? Lze to vůbec po takové době? Já myslím, že kdyby došlo k exhumaci těla, tak možná by se podařilo vyvrátit jednu z těch variant, to znamená, že Jan Masaryk byl zastřelen. To střelné poranění. Nebo by se to naopak prokázalo. A samozřejmě, pokud by k tomu došlo, tak by to postavilo do nějakého nového světla i výpověď právě těch lékařů a tak dále. Takže otázka je, jestli na základě, řekněme, laických pochybností máme právo jako chtít exhumaci. Teď říkáte laické pochybnosti, já narážím na to svědectví Willibalda Hoffmana, které vlastně se objevilo, bylo poprvé publikováno, teď je to vlastně, to budou 2 roky, které, řekněme, možná by se dalo považovat za relevantnější než laická pochybnost. Vy to teda, tohle svědectví nepovažujete za dostatečně pádný důvod k tomu, jak jste říkal, nenašel jsem nic, co by znevěrohodňovalo tyhle ty věci, které na základě kterých já jsem uzavíral, vypracovával ten posudek. Tak ani svědectví Willibalda Hoffmana v tuto chvíli nepovažujete za dostatečně pádný důvod k tomu začít o těch věcech pochybovat a přemýšlet jinak. Když jsem vypracoval ten svůj znalecký posudek, tak jsem měl právě, v součástí toho spisu byla i výpověď pana Hoffmana. A já možná zkusím odpovědět trošku oklikou. Já když jsem se snažil hodnotit vlastně ty možné mechanismy nebo vlastně jak tomu pádu mohlo dojít, tak samozřejmě jsem vycházel z těch informací, které mám a přicházelo v úvahu buď teda aktivní skok, to znamená sebevražda, nebo to bylo vystrčení ve smyslu prostě aktivního působení někoho dalšího. Ale třeba i mě zajímalo, jestli náhodou bezvládné tělo, ať už buď mrtvé, nebo řekněme tělo ovlivněné nějakýma látkama, někdo nevyhodil z okna. A když to vezmu obráceně, tak varianta, že by bezvládné tělo někdo vyhodil z okna, tak samozřejmě ta varianta možná je, nicméně proti této variantě hovoří opakované ujištění lékařů, že Jan Masaryk v době smrti neměl v sobě žádné látky, které by ho ovlivnily, aby nějaké halucinogeny nebo a tak dále. To je jedna věc. Druhá věc, i kdyby tito lékaři lhali, tak všichni se shodli v tom, že všechna zranění Jana Masaryka byla vytáhná. To znamená, v době, kdy vznikly, tak Jan Masaryk byl naživu. To znamená, nebylo vyhozeno mrtvé tělo, ale maximálně mohlo být třeba jako omámené. Ovšem, když se podíváte na tu situaci vlastně v tom místě, to by znamenalo, tam máte okno, pak je tam poměrně široká římsa, a navíc, jak jsem říkal, to tělo bylo nalezeno ne pod oknem, ale vpravo od okna. Takže by minimálně 2 osoby musely to tělo
vzít, vylézt na tu římsu, popojit kousek s tím oknem a pak ho vyhodit a vyhodit ho tak, aby dopadl svisle. Jo, tady je trošku kouzlo v tom, že lidské těžiště je také trošku u pupíku, když to jako vevnitř blíže. A přirozeně, když pustíte něco zpříma, tak ono se prostě převáží. Jo? A ta šance na to, že by to zvládli zrovna tak akorát, aby to opravdu to tělo dopadlo tak v té svislé pozici, je malá, neříkám, že je nemožná, ale je obtížná. Druhý argument, který hovoří proti této variantě, je, že při té manipulaci by to tělo museli v podstatě držet vlastně ve vzduchu, nebo aspoň s ním museli manipulovat. A s jistotou si trufnu říct, že by vznikly na těle Jana Masaryka pohmožděniny o to, jak by s ním manipulovali. To jsou věci, které se jako projeví se, když někoho silně uchopíte a třeba ho vláčíte nebo vystrkujete, tak na těle by se určitě projevily prostě tyhle ty poměrně typická poranění pro úchopy, prostě jsou to typické, je to takhle u zápěstí, potom u kotníku, nohou a tak dále. Žádná taková zranění nebyla zjištěna. Takže pro mě, i kdybych přistoupil na tu variantu, že tuto velmi akrobaticky obtížnou situaci by někdo zvládl a to bezvládné tělo by opravdu dokázalo dostat na tu římsu a pak takhle vyhodně, a nezanechat na tom tělu žádný stopy, je velmi nepravděpodobná. A já osobně tuto variantu považuji za velmi, velmi nepravděpodobnou, až bych řekl fyzicky nemožnou. Potom varianta, že třeba Jan Masaryk, dovedu si představit zase scénář, jako je to scénář, že mohl i ve strachu, je pravda, že on prožíval velmi silné emoce a je to dík, nebo tou indicí je, že vlastně na parketu okna byly nalezeny výkaly a i při pitvě byly zjištěny, že v okolí prostě análního otvoru měl výkaly. To znamená, prožíval prostě velmi velký stres. Takže mohl mu třeba někdo vyhrožovat. Jo, vlastně, ale zase je to tak, že by vlastně na dálku mu musel ho přesvědčit, aby skočil, jestli na něj mířili zbraní. Ale zase, to je spekulace, pro kterou nemám jediný argument. Zase sebevrah se přece nebojí, že jo? Jak to víte? Ten se rozhodne a koná své rozhodnutí. Já si to si úplně netroufnu takhle říct. Jako. Já třeba ve své praxi jsem zažil a přiznávám, že jako to není časté, ale stává se to, ale určitě soudní lékaři by vám o tom dokázali pravdu. Je nalezeno mnoho třeba sebevrahů, kteří si to rozmyslí na poslední chvíli, že se odrazí a zkouší se ještě zachytit. To jsem zažil i já ve své praxi. Mladý muž skákal z mostu, ale ještě jako měl snahu to zachytit. Dokonce to zachytila průmyslová kamera. Jo, takže jako tvrdit, že se nebojí, jo, řada lidí, kteří se třeba oběsí, nebo se zase brojí, tak jsou nalezeni v té situaci, že se snaží tu oprátku prostě si sundat. Jo, to zdaleka neplatí tak jako racionální a jasné argumenty, že sebevrah se nebojí, nebo že to je, tak to vůbec bych nebral jako relevantní věc. Spisovatelka, badatelka Václava Jandečková se dívá velmi kriticky, nesnad konkrétně přímo na vaše závěry, ale vůbec na přístup na celé to vyšetřování, právě tvrdí, že, a teď teda nestřílí přímo na vaše závěry, ale chtěla, kritizuje například to, že nebyla provedena rekonstrukce, že se tady stále dohadujeme jenom o to, jestli to jeho tělo mohlo být vystrčeno, bezvládné, jestli by se to mohlo stát, rekonstrukce nebyla provedena, poukazuje právě na ty, nevidí to úplně stejně s těmi poraněními na tom spánku.
a tvrdí, že je tam celá řada pochybností, které tím vyšetřováním nebyly, řekněme, vyvráceny nebo nebyly uspokojivě vyšetřeny. Jak vy vidíte tuhle tu situaci? Byl byste, máte, předpokládám, z ní asi nebudete souhlasit, ale máte vy za to, že je všechno, co mohlo být vyšetřeno, vyšetřeno? Paní Andečkovi, já nevím, co bych dodal, vlastně je to dáma, která jistě má svoje argumenty, má svůj názor, který já ji nevyvracím. Jenom stále dokola opakuju, že lidi by měli dělat věci, ve kterých jsou odborníci. A upřímně řečeno, já kdybych byl dozorující státní zástupce, tak už nemám mnoho, co bych vytknul vyšetřovateli, nebo bych mu řekl, aby udělal v této věci. Řeknete vyšetřovací pokus. Ano, ten by se mohl udělat. Dokonce kolegové ze Západočeské univerzity na místě provedli měření, nedělali pokus teda, ale pokus taky ne, jako v této konkrétní věci, vzhledem k tomu, jak mnoho parametrů tam může být, to znamená ta pozice, jestli s tím je dohýbal nebo nehýbal, odkud vlastně došlo k pádu a tak dále, tak jenom rozšíříte další možnosti a ve finále pokus čeho? Vezmete figurínu a budete ji házet z okna? Ale to přece není člověk. Jo? Jde o to, že i ty vyšetřovací pokusy mají své limity. Já bych se nebránil provést takový vyšetřovací pokus. Ovšem, moc bych nevěřil tomu, že je schopen přinést něco nového. A jestli třeba by se mohl ověřit nebo nemohl ověřit, to jestli jsou dva dospělí lidé tam dostat na to místo bezvládné tělo, ano, možná by to bylo možné, tak samozřejmě otázka bezpečnosti a tak dále, ale jakou to má relevanci k tomu, jako k tomu případu. No, protože, jak jsem říkal, tak mohla by se vyloučit třeba výpověď toho Jana Bidžovského, který o tom začal spontánně hovořit při svém výslechu na Státní bezpečnosti, což čímž tedy ty vyšetřovatele evidentně dost zmátnul a zaskočil. Dalo by se to teda označit jako, že to tak skutečně nebylo. Bylo by se, jo, pořád mám pocit, že by samozřejmě nové hypotézy mohly vzniknout, ale některé by třeba mohly být vyvráceny. Já si přiznám se, že k tomu by byl skeptický, ale jak říkám, nebráním se tomu, pokud by státní orgány chtěli takový pokus jako zorganizovat. Já u toho budu rád, mohu jako přidat svůj nějaký názor k tomu, ale přiznám se, že jsem skeptický. Poslední, úplně poslední otázka. Jak to podle vás bylo? Jak? Přiznám se, že když jsem ten případ dostal k tomu hodnocení, tak samozřejmě taky i pro mě je to zajímavý případ ve smyslu té historie a tak dále. Taky jsem si kladl tu otázku a moje odpověď je bohužel taková, která nevím, jestli potěší nebo nepotěší, ale já nejsem schopen, ani já nejsem přesvědčen o tom, že to byla jednoznačně vražda nebo sebevražda. Nejsem schopen prokázat jednu z těch variant, ale kloním se spíše k té variantě, že Jan Masaryk vyskočil spadl z té výše sám a dobrovolně. Na jednu stranu to zní všechno docela jasně a logicky, nevíme, nemůžeme říci. Je tu ale jedna věcná připomínka. Lékaři, kteří ohledávali a pitvali tělo Jana Masaryka, už před řádným vyšetřovatelem hovořit nemohli. Josef Teplý, který ohledával tělo, zemřel za podivných okolností v lednu 1949. Pitvu prováděl František Hájek, který zemřel v roce 1962. Profesor Hájek navíc mohl být ke zmanipulování pitevního protokolu donucen. Ostatně nebylo by to poprvé. Bezprostředně po válce na nátlak komunistů zmanipuloval své závěry při vyšetřování katyňského masakru.
Co můžeme k případu říct jednoznačně je to, že bylo odstraněno či zmanipulováno tolik věcí, že je skoro jisté, že někdo vyvinul velké úsilí, aby pravda nikdy nevyšla najevo. Kolem případu je také příliš mnoho lidí, kteří pravdu mohli znát a zemřeli za podivných okolností. V tuto chvíli jich je 17. Je i to náhoda? Pokud snad můžeme takřka jistě vyloučit nějakou variantu, je to bilanční sebevražda. Člověk, který si celý život zakládal na své eleganci, těžko spáchá sebevraždu v pyžamu. Stejně tak je vysoce pravděpodobné, že v bytě Jana Masaryka v době jeho smrti někdo byl. Jan Masaryk by totiž jinak před tragickým činem musel dojít na chodbu, zhasnout v koupelně a potom teprve dojít zpátky k oknu. Kdo v bytě byl a jaká byla jeho role na smrti Jana Masaryka, bylo vyšetřováním Státní bezpečnosti dokonale zameteno.